Dobrý den, jmenuji se Dana Bajerová a již několik let pracuji s těhotnými, přecvičuji pro ně jogu pro těhotné a připravila jsem si pro vás 3 lekce jogy pro těhotné. První lekce je věnovaná úplným začátečnicím, ženám, které s jogou teprve začínají a jsou těhotné a chtěly by si to zkusit zacvičit. Ta druhá lekce je věnovaná ženám v 2. trimestru a 3. lekce ženám v 3. trimestru. Obecně u jogy pro těhotné se doporučuje začínat až od 15. týdne těhotenství, tedy po skončení 1. trimestru, který je nejrizikovější na samovolné potraty. Dále se v těhotenství nedoporučuje dělat pozice leže na břiše, pozice, které jakýmkoliv způsobem stlačují vaše bříško nebo naopak přetahují, to znamená rotace. Neměly by se dělat obrácené pozice, ale měli byste dělat všechno, co je vám příjemné, co vám dělá dobře, co vám pomáhá otvírat hrudník, pomáhá vám protáhnout vaše tělo a zároveň ho posílit. Takže naslouchejte také vaší intuici a dělejte jenom to, co se vám líbí, to, co vám dělá dobře, abyste si jogu užili a byla pro vás příjemným zpestřením dne a také pomocí ve vašem stávajícím stavu. Mějte se krásně. Namaste.